5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s těma největšíma českýma tunelama, boudama, podvodama. Jako byl český sen, vidina obřího hypermarketu s extrémně nízkými cenami, jako měla být třeba televize za 500 korun. Super obchod měl vlastní internetové stránky, reklamní píseň a hlavně obří reklamu v rozhlase, televizi i v dopravních prostředcích. 31. května 2030 tisíci lidí rozběhli vstříc novému supermarketu, aby zjistili, že šlo o obří podvod. Místo obchodu na ně čekala jen kulisa, za kterou byla prázdná louka. O českém snu byl zároveň natočený dokument, představovaný jako první česká reality show. Rozpočet na film činil 19 milionů korun a byl hrazen z grantu Ministerstva kultury České republiky. Milovaný i proklínaný hit 90. let, kuponová privatizace, podvodníky doslova lákal. Tím nejznámějším byl Viktor Kožený s harvardskými fondy. Díky masivní reklamě slibující do roka jistotu desetinásobku získal Kožený přes milion kuponových knížek důvěřivých Čechů. Přestože velkou část vyplatil, hodnota kuponovek byla až stonásobná. Nabitý majetek akcie více jak 50 firm dal následně Kožený do jedné společnosti, kterou nechal zkrachovat, a její majetek odkoupil schovaný za jinou firmou za směnky, které nikdy neproplatil. To ale už s vybranými penězi a irským občanstvím s Bahamy. Jakoby to nestačilo, podvedl několik amerických investorů a zkorumpoval azerbajdžánskou vládu. Josef Harry Jelínek, jako nechválně známý podvodník minulého století, začal svoji zločineckou kariéru prodeji falzifikátů uměleckých děl. Jeho majstrštychem ale byl prodej hradu Karlštejn americkému podnikateli. Jelínek prostě podnikatele provedl hradem, na kterém měl najaté komparzisty, kteří dokreslovali atmosféru Jelínkova vlastnictví hradu. Podnikatel dal tučnou zálohu, se kterou Jelínek utekl, aby mu mohl posléze neuvěřitelně ještě jednou prodat půjčenou jachtu za 10 000 dolarů. Tak jaká vobloš vám přijde jako úplně největší? Napište do komentáře, přidejte like a těšte se na pokračování, protože další tři tunely ještě máme v rukávu. Jestli je nechcete prošvihnout, nezapomeňte na odběr se zvonkem a zase pozící. Adios amigos, čus!